Zdržovali. Pohřeb, prosím, bez ohřebu. Rakev jsou možná nejskromnější, možná máte nějakou starší, použitou. No a hudbu. Hudbu mít jenom nemusí, stejně to nahluchlej. A termín co nejdřív. Ano, našemu ústavu by to také vyhovovalo co nejdřív. Co byste řekli tomu, třeba už zítra? Co? A nebo dnes? No, oběd si dá ještě tady a večeři mu dáme sebou na daličku. Co vy na to? Co je to za blbost? Přece mu jdete spát do rakve chleba s margarínem. No, já se obávám, že tady asi došlo k nějakému nedorozumění. Váš děda není mrtvý, jak se koukám, asi špatně domníváte. Jej, ten je živý až příliš. No. To mě také vede k tomu, abych vás seznámila s rozhodnutím našeho ústavu. Takže, vedení ústavu, já to mám tady někde napsané, ano, vedení zdejšího ústavu Domova dočasného stáří rozhodlo takto. Ve věci Mikuláše Ptáčka, ano, vzhledem k nelepšícímu se chování, které je velmi pohoršující, rozhodlo vedení ústavu, že dnem 20. září, to je zítra, se ruší smlouva mezi výše jmenovaným a naším ústavem. A to na dobu 20 let. Po uplynutí této doby můžete pana Ptáčka opět umístit zpět. Ale prozatím bude jmenovaný Mikuláš Ptáček předán do péče rodiny. A asi by vás zajímal důvod. Jmenovaný Mikuláš Ptáček byl přistižen při nevhodném chování s obyvatelkou našeho ústavu na jejím pokoji, do kterého se spustil polaně z hořejšího okna. Proto on chtěl to lano. Já myslel, že... Ježiši, tatínku, jsme tak rádi, že tě vidíme zdravýho a živýho. Kotčedo, to si mi teda pokoj. Co? Zkoušeli mě, jsme uměli dýchání z úst do úst, no. Do úst. Tatínku, kdyby jsi byl ve škole, dostaneš tam 3 z mrahu. No za tady to aspoň 4 se dává teda. Tatínku, dokážeš si to představit? Tu hambu, tu ostudu, celý život to sebou povlečeš. Čítaj tady pěkný věci, to vám povídám. Že se nestydíte. Co? Mým úkolem bylo seznámit vás tady s rozhodnutím našeho ústavu. To jsem udělala a víc s vámi co dočinění nemám. Vemte si tady vašeho pana Ptáčka, ale klidně si ho odvezte. A vy, paní, nebrečte. Vracíme vám ho živýho a to je v našich ústavů velmi vzácná výjimka. Jak orel s přistřiženými křídly. Já bych řekla spíš jako kohout. Takže, jak jsem řekla, vemte si ho, hlavně tu nic nezapomeňte, museli byste se vracet, já bych vás musela vyhodit po druhé, to bych vážně nerada. Nashledanou. S Bohem. Když jinak nedáte za 20 roků na šéfova. Ovšem, jestli se do toho dožijete. Člověk nikdy neví a musíme tam všichni. Se u nás, otče, posaďte. Pleteš si pojmy, zeti. Posadím se u sebe a na svoje křeslo. Paměť mi ještě slouží. Jo, abych nezapomněl, kdy pak si mil naposledy to moje auto. Když už s ním jezdíš, tak taky o něj pečuj. A olej měníš, to nezapomeň. Já už se na nový nezmůžu. Jo, tatínku, kafíčko si dáte. Kafíčko bych si dal, ale s mlíkem, nízkotučným.
A k tomu kousek nějaké buchty. Kafe bez buchty to snad ani nejde. Jo, Maruška, ta mě vždycky hostila bábovkou. Bože, ta uměla bábovky. Mramorovanou, třenou, tvarohovou a ty buchty. Hymna na vaření. Však počkej, až ji poznáš, taky tě to naučí. To je ta, kvůli který jste dostal tu červenou kartu na 20 let? A tu byste mohl už pomalu jistě pustit z hlavy a s ní všechno ostatní a zapomenout jak na ní, jak na bábovku. A začít pomaloučku uvažovat, co budete dělat dál. No co by? 20 let to tady s váma musím vydržet a potom se vrátím do domu a šťastného stáří. Marko, dědo, vy si troufáte. Tak, tatínku, tady je to kafíčko. No bábovku nemáme, ale tady to mám. Tady jsou nějaký sušenky, tak si je můžete do kafe máčet, jsou trochu tvrdý, ale si to tam namlčíte, že jo? Tak.